Přátelé, někdy chybně nazývané královské lie, jsou to orientální lie, my nakupujeme pro vás nejvyšší kvalitu a nejlepší odrůdy. To znamená Catamalco, Manifesto, Table Dance, Frontera. Jenom ty nejlepší odrůdy od těch nejlepších pěstitelů. Tohle je důkazem, jak se můžete podívat, Lily Dutch Masters a Table Dance v kvalitě 6 a více květů. To, co vidíte, tak je 20 kusů. Tady ta obrovská hromada kytek je 20 kusů Lily Table Dance. To, když si objednáte a dáte do vázy, tak tu doma nevydržíte, jak to voní. Ale pojďte se na to podívat, jak to vypadají. Jak vidíte, Dutch Master Lily, jeden z nejlepších pěstitelů v Holandsku. Takhle vypadá Table Dance, když se otevře. A takhle, prosím pěkně, vypadá 10 kusů. Teď je Valentín, ceny jsou samozřejmě nesmyslné, ale ty lilie docela jdou. Tady ten obrovský balík lilí budete mít asi za 1600 korun, jinak je prodáváme kolem 125 korun, takže za 12 let budete mít takovýhle obrovský balík, takhle čerstvých lilí. Jenom bych chtěl upozornit, lilie dovážíme od pěstitelů takhle čerstvě a zavřené. To znamená třeba, když na Valentína v úterý je chcete předávat, nechte si je přivíz od nás v pátek, protože oni se potřebují otevřít. Jestli chcete ten wow efekt, že předáváte kytici, je to obrovský puget, tak potřebuji alespoň 3 dny na otevření. Takže tohle jsou lilie Table Dance v kvalitě 6+ od Lily Dutch Masters.